Ahoj, ahoj, tady Elia. A vítám vás u dalšího videa. Ještě předtím, než samozřejmě začnu samotné video, chci vás prosit. Hoďte prosím odběr na můj kanál Ariel Games, protože mi chybí 3 odběratele do toho, abych měla 20 odběratel, což je můj začátečnický cíl tady na YouTube. Jo, a moc bych si přála to už tady mít, takže prosím, ještě než začnu tohle video, hoďte tam ten odběr a prosím ještě o jednu věc, dejte like na tohleto video. A jo, teď jdeme na to, co jsem chtěla. Jestli jste viděli moje video z The Light Ride, tak víte, že ke konci tam nám řekl takový duch dívky Kathleen, že ho máme najít. No a tak já jsem nějakou dobu sbírala tady, ukážu tady její vzpomínky. Vlastně Verdict Servers, Hollows a Moodlandu a Soundhoof. No a dneska jsem dodělala Soundhoof a jelikož vlastně Moodland, Verdict Servers a Hollows jsem dělala sama bez videa, tak jsem si řekla, že tu Soundhoof si tady společně uděláme a že to se pokusím přeložit, jo, tak jdeme na to. Mimochodem tady mám vedle Meteor a Starshine, kámoši. Jo. A jdeme teda jako Lisa jde za Lindou do pokojí a sorry za ten bug, to tak vždycky. Takže jsme u Lindy. Se to tady prohlídně to znova. A budu chodit radši. Mám to úžasné jako ti plazma, ne že ne jako televize, je úžasná. Tady jsme dlouho nebyli, že? Takže co pak Lindo? Ano, našla jsem. Aha, dobře, říká, že Kathleeniny vzpomínky jsou silně spojený se Soundhoof. A že jdeme prostě zjistit, co zjistíme o těch, sorry, lak. O těch vzpomínkách na Soundhoof, ježiš, ty laky. No dobrý, neřešme to, jo. Prej mystery, nějaký záhadný měsíc svítí nějaký světlo skrz nebo co, že ta souradrovská síla je aktivovaná. Aha, což magický. Je magická dívka. Jasně. Jasně, nebude nám. I don't have to say a catch to use my power. Nebude ti říkat. Nebude nám říkat, jak používat její síly. Že by nám, že bychom se mohli ublížit nebo co. OK. Magikos. Kathleeniny vzpomínek. Šup, tam za 3, pusta už. Ten týky, 2 špalíky jsme v černobílém filmu. A jo, tady máme v černobílej filtr. A jo, jdeme najít ty Kathleeniny vzpomínky teda. Jednu vidím tamhle, kousek tady jenom. Tak je. To vypadá, jako by ona mluvila s divokými koňmi, jak je i toto, jak je Kathleen. Jo. Má záhadné spojení, stejně jako Justin. Říkal, že to je jeho matka. Aha, taky Kathleen je Justinova matka, super. Kde je další? Aby to zase nebyl fail, že? Jdu daleko od vzpomínky. Další vidím zde. Oni jsou vždycky tři. Yeah. Tady Kathleen jede na zádech koně. Na, prostě na svém koníčkovi bez toho, bez vybavení. Je silná. Jasně. Je silná a spojená s AD nebo co.
že dokáže jezdit bez sedla. Myslím, vzpomenu si, že ona říkala svému koni Nemo. To je hezký jméno. Dobře. Já si to tam když tak nechám, abyste si to četli, protože moje angličtina není zase tak dobrá, abych to celý překládala. Takže pokud vás to zajímá, tak si to přečtěte. Teď kde je ta poslední fomika? Kamo, já jsem jenom slabý člověk. Hermit z pláže. Kouká na... Jasně, kouká na ty koně. Catherine. Jasně. Zajímavé, že prostě Catherine ho zná. On a Thomas jsou starí přátelé. Takže zvládli jsme to. Vzpomínka je konkrétní a kompletní. A teď se máme vrátit do přítomnosti a jsme v bezpečí. Takže jo, menší kos. Vlásek trošku nevadí. Tak jo. Dobře, že to musí být kompletní, že ty vzpomínky musí být kompletní. A teď mi říká, že se máme vrátit zpátky do jejího pokoje. Ať prostě to zjistíme, co jsme se naučili, nebo co. Itembook, to je hrozný, to je hrozný, to jste neviděli, jo. Viděli, že jste to neviděli. Tak, jdeme na to. Katrin a Tomas mají silné pouto s divokými konmi na Saudhu. Jsem si jistá, že Justin bude šťastný, až to uslyší. Jasně, jasně. Takže musíme nazbírat další vzpomínky, aby jsme zjistili víc o tom, kdo vlastně byla. Dobrá. Když se nám tady odemkla další soudbu. Tak jdeme dál. Dělám prý nádherný progres. Dobře. Společně jsme už odhalili nějaký tři stránky Katrině na deníku a podívej. Tohle nějaký extra fragment. A máme najít víc, něco extra našla. A máme najít víc těch fragmentů, těch vzpomínek prostě jich, ať víme prostě všechno, jo. Neboj se, Misty, nikam nejdu. Uvidíme se později. Jasně, Misty je tady ta úžasná milovaná kotička. Jo, co se nám to zase zapsalo, jo. Jasně, něco dalšího. Tak, jasně. Jasně. Klidně si to čtěte. Já něco málo vím, co tam říká. Tak je pohoda. Zajímavé, jestli mi přidala další memory. Dobrý. Pokračujeme. Další chapter. Jo, další čtyři kapitoly, jo, ty vole, ti hrabené. No dobře, to jsem neslyšela, to jste neslyšeli. Jasně, jdeme to na, jdeme, přidáme další čtyři kapitoly. Tak. A kde teda? Už jsme to našli teda v Southu, v Moorlandu, Jorviku a Hollowoods, taky pak máme ještě v Dinu, Eponě, Golden Hills a Mistfall. Dobrá lidičky. Takže tohle je pro dnešní krátký video všechno. Mějte se hezky a uvidíme se u dalšího sbírání Catherininých vzpomínek. Jo a zítra možná vyjde nový další video, kde se vám představí další kuň. Jo, ale jde co spoiler, bude to Daydream, ale víc vám neřeknu. Takže se zatím mějte a čus!